Ahoj všichni, zdravím vás v dalším videu, udělej si sám. Dneska vám ukážu takovou zajímavou věc, budu malovat s bílou voskovkou a potom přesto udělám takové hezké efekty vodovýma barvama. Takže začnu tou bílou voskovkou a bílým papírem. Namaluju tam nějaké květinky. Je potřeba na to docela hodně tlačit, aby to potom bylo vidět. Teď asi nevidíte nic zrovna. Ale zas potom ten efekt o to bude hezčí. Tak možná, že trošičku tam něco uvidíte, jenom tak zhruba. A teď začnu těma vodovýma barvama dělat ty efekty. Vezmu si dostatek vody. Tady mám fialovou vodovou barvu a ještě modrou. Je potřeba to docela hodně vody. A vidíte, že už tam vzniká jméno. První květina. Tak teď vyměním ty barvy. Ještě to takhle trošku zředím. Je důležité, aby ty barvy nebyly moc tmavé. Takže hodně vody vemte. Tady už vidíte taky nějaké čáry. Tady zase květinka. Tady jsou taky ještě čáry, takže takhle to potom celé vypadá. Necháme to dobře zaschnout. Ten efekt už je krásný, je to dobře vidět. Já myslím, že to je hezká technika, pokud se vám to líbilo, dejte mi palec nahoru, budu mít radost určitě. Můžete si tam namalovat samozřejmě, co chcete a budu se těšit příště. Ahoj!